Jsem nejznámější český vrah z Klánovického lesa a z Filozofické fakulty v Praze. Jmenuji se David Kozák a takhle to všechno začalo. Začalo to 15. prosince 2023. V Klánovickém lese jsem zabil otce rodiny a jeho dvouměsíční dceru v kočárku. Byli ve špatnou dobu na špatném místě. Strhnul jsem na sebe pozornost celého světa. O 6 dní později, 21. prosince, 3 dny před Štědrým dnem, jsem zabil i svého otce a už nebylo cesty zpět. Nastražil jsem bombovou pást v domě, abych zničil vše, co po mně zůstalo. A při nejlepším to odnesli i policejní vyšetřovatelé. Když jsem opustil dům, zamířil jsem do Prahy na Filozofickou fakultu. Vešel jsem do budovy na náměstí Jana Palacha a zamířil do 4. patra. Měl jsem s sebou těžký kufr plný zbraní. Když jsem začal střílet, studenti a učitelé se rozprchli v panice. Během 20 minut jsem zabil 14 lidí a zranil dalších 22. Když mě policie obklíčila,